teď řekni. A teď? No tak ty jsou skvělý furt, jo. A teď je to lepší, než to bylo. Teď je to lepší, než to bylo před těmi. Tohle, to je celý den. 24 hodin denně. To mi řekni, to mají za boty. Tohle se nesprchovalo. To je skvělé. To mi říkají, tohle vůbec nesmrdí, no jak prostě. Ty to vůbec nechápu, jak mě nemůžu smrdět na věk. A já jsem se musela navonět. Jako cítím tam stejně něco mezi tím. Kyselkou, kyselka trošičku. Jako ono, jo. Ale to jsou ty ponožky celýho dne, já byla na hřiště, ty vole. A já? No. Tak už polož tu nohu. Já jsem byla taky celý den na hřiště. No a nic? A nic. To je divný, ne? To je divný, podle mě, ty chodíš fakt jako na pedikuru. Nechodím, já jsem objednána až 5. června. To je skvělý, to je skvělý. Prostě nám vonějí nohy. Po celém dnu. Neuděláš nic.